Takže já vás zdravím lidičky, dneska tu máme další pokračování do Forest. Dneska to máme s kamerou, konečně po pár videích teda, už jsem se odvážil, tak jsem zvědavý, jaký budou ohlasy. A můžeme, ježiš, málem jsem se rozbil tady držák na to. Můžeme se nám to vrhnout. Minulý díl, co jsem natáčel, ještě není ani vydaný teda. A bohužel není ještě ani sestřelený, takže budu mít teď 2 videa na sestřelení. Dneska bych chtěl dodělat tohle. A hezký pták. Co s ním můžu teď dělat? Jo, tak tady můžu sbírat jenom pírka, jo. Na co jsou pírka? Nevím, ale chtěl bych si udělat luk a šíp. Jak by se mohl dělat luk? Klacky. Tohle. Balvan. Aha. Aha, jsem si právě vyrobil sekeru. To jsem nechtěl úplně. To je tohle ne. Jak se může dělat luk? Dobře. Máme šípy. Nemáme. Jak si můžeme udělat šípy? Pírko. Jo, takhle. Třeba mnohem víc pírek, no nic. Tak to je tím pádem dobrý. Úplně nejlíp mě neuvidíte, protože kamera taky není úplně nejlepší a já zatím se cítím comfy takhle, takže uvidím prvně, jaký budou ohlasy a pak až když tak celou kameru úplně. A dneska bych určitě chtěl prozkoumat nějakou jeskyni pořádně. No nic, napijeme se. Já si snížím senzitivitu. A najíme se. Máme to ještě čerstvý, jo, ještě to je čerstvý, super. Najíme se. Doděláme tohle, kolik to chce? 50 krát 68 styků, OK. Proč nemůžu vzít? Má asi plný, co? No jasně. Už je to jídlo? Ještě ne. No, OK. Tak. Ani se nespálit. Jsem si udělal 2 jídla a mi stačilo 1. No nic, snímají to druhý. Máme kostičky? Máme kostičky, tak si uděláme ještě brnění. Tak, brnění bychom měli. A já jdu kácet to, no stromy asi. Jo, tady jsme se nedodělali ani tu past. Si ji doděláme, ať máme králíky, teda zajíce, nebo králíky, teď nevím, co se tady... Co je tady, jestli králíci nebo zajíci. Ale to asi jako, je to samý. Pro mě je to úplně to samé. 4, OK. Tato sekra mi strašně unavuje mi přijde, takže já si mám tuhle zase. No, to je mnohem rychlejší. Ale nemá takový damage mi přijde. No nic. Trefíme ho. Úplně hodle. No nic. Ale pírko, bomba. Tak, to už bychom měli a teď jdeme na klády. 50 klád nebude tak těžký, tohle to trvalo díl, ten plot trval o hodně díl. Takže máme si tuhle sekru. Jdem kácet.
takže to vám určitě střihnu asi no. Když se nebude nic dít, tak uvidíte střih. Ajajaj. Chyť se do pasti, ne? Čemu jí tam asi mám? Je to Já nevím, jestli řve ona, to co tady proběhla, anebo... Jo, tamhle je jedna. Aha, a další. Ajajaj. Mě zajímá, co budou dělat teď, jako. No, pojď sem. Měla by se zakrýt, takhle tady chodit na veřejnosti. Nejsi tady sama, jakoby, jo? Děkuju za zub. No neři po mně. Aj. Ticho trochu víc. Nežene, trochu mám strach. Neřuj tady. Máme utek domů. Ty kraso, kolik jich je? Ty hade. Já hořím, koně. Ona mi utekla, která byla pověšená, no nic. Oni mi prostě běhají domů. Tak to je prdel tohle. Já potřebuji tu druhou sekeru. Neřuj tady vůbec. A to je mnohem rychlejší. No prostě... Ne, ty kráso. No tak tohle to je těžký celkem. On vstal tam ten, kterýho jsem zabil už. Kámo, nemlať mi do mých staveb. Už dlouho mi to trvalo postavit. To ten útek, OK. No nic. A tady je ještě jeden. Zase utek ke mně domů. Kámo, co jsem ti o tom řekl? Nebo spíš vám. Tam je další, ty kráso. Ty kráso. No nic, zavřeme. Zavíráme, ty, no tak já umřu. Já umřu. Já. No tak to je v prdeli docela. Já to nemám ani uložený. Nechci si rozbít ty vody. No pojď ještě ty. Ty krásno, jako dali mi zabrat, ne že ne lidi. Schoříte. Ona ještě dýchala. No nic. Tak co jedlo ještě budeš dýchat? Už nedýchá. No nic, tady budou další. No jasný. Utek. Utek. No nic. Skutek. Aspoň budou kostičky na brnění, rozbili mi celý brnění. Dáme si tyčku. Hodinky mi řekly právě, že je čas vstát. Že je čas vstávat. What? Nebudu je poslouchat prostě. No nic, já jsem to zase věděl, že začnu něco dělat a zase sem přiběhnou všichni. To je jenom jak na schvál. Už zase nehoří ten oheň, já to nechápu. To na to nehoří.
No nic. Aha. Nechci lepky, ježišmarja. Chci ty kosti. Už nemám místo na kosti. Tak se odložíme. Já slyším další normálně. Já nechápu, že neodhání ten s těma rukama jako. No jasně, že je tady. To je ten, který utek předtím. Pojď od té stavby pryč. Ty hodu. No, nebreč. To je chyba, nemáš semka vůbec lézt. Mně přijde to spíš jako štve, než jako aby to fungovalo. Že to má odhánět. Nemám žádný styky. No nic, tak jdeme dál. Dělat. Umyjeme se tady. On je tam další normálně, to si děláš srandu. No pojď. Zabil jsem ti teď celou rodinu. Kam utíkáš, kámo? Nemáš právo utíkat. Já už nemůžu, kámo. Jsi mrtvý? Jo. Já mu si styky. A jdeme. Aspoň bude brnko pořádný. Jako teď jsme tady měli docela boje, no teda. No nic. Nevím, proč jsem furt běhají, mi přijde, že prostě tady to mají docela oblíbený místo, prostě jsem si nebral úplně dobrý místo na barák. A já možná vím, čem to bude, protože z obou stran, jak někde tam, tam je jeden ten jejich strom a tam je ten druhý. Bude určitě tím 100% lidí. Jakoby teď mě tolik neuvidíte rozhodně, ale až budu v jeskyni, tak to mě uvidíte úplně. Padá strom. Tady se nemůžu vykoupat, jo. Já jsem ani nevím, že tam ta ryba byla. No nic, tady se vykopat já nemůžu, dobře. Bych chtěl najít motorovku, to by bylo bombastický. No nic, já se mám ozvu zase, když tak kdyby se něco dělalo, když tak až to bude hotový. Ty kráso, už zase další. No jasně, tady je. Kámo, já nevím, co tady dělají všichni teď. Tak, to by mě to tady bylo. To nestvádnu. Pojď se chytit do pasti. No pojď. Tady jsem. No pojď sem. No pojď, co tam klečíš? Já si to na tebe počkám. Si se koukáme jako do očí, jo? Probíhá oční kontakt právě. Dobrá. Já to vydržím. Už někam běží. Jo, ty jsi takhle přesunul, aha. No pojď, no pojď, no pojď. No jo, to mě mrzí, kámo. No jo, no kámo, nemáš mě štvát. Jenom tvoje chyba. My si tady hodíme tohle a znovu natáhneme. Tak, on prostě běžel přímo ke mně domů.
Tak co tady zase chtěj? 3 jsou tu, ty kráso. Jeden je u mě doma ještě k tomu. No pojď, poběž. Kámo... Já se jí bojím. Nazdar. Tak jsem jim proběh. Ne, já to chci zapálit. Teď schoří jeden. Schoř v pekle, kámo. Dáme tady styky. Vyjdeme druhým vchodem. To oni nebudou čekat. Oni už tu nejsou, aha. OK. Jedině dobře, mě se nechtělo fightovat stejně. Ty kráso, zase jsem se jich hlak úplně. Proč to je zase ty vole 4? Já jako nevím, co s ním mám dělat. Bych je chtěl jako třeba zapálit, jestli to jde. Ale vůbec nevím jako jak. Co tam na ně jako mám dát pro vás? Ne. Zuby? Ne. Co, oni zmizeli už? To nejsou domorodci, to jsou mutanti. Ne, řvej. Stejně ti to nepomůže. Si ji tady mohl nechat vyset, co? To by bylo dobrý, protože by to je úplně odpuzovalo, si myslím. Schoř v pekle. A ty taky. Dáte mi jenom zle tady. Si nemůžu dostavit svoji rozhlednu. Kvůli vám. Ty, ale fakt semka chodí nějak moc často mi přijde. Ale už budeme mít hotovou tu rozhlednu, tak to je paráda. Jo, jak se tam dostaneme? Já bych to chtěl, nechtěl na lano, bych to chtěl na schody. Vlastní schody, no jasně. Já bych je chtěl odsud takhle. Čekejte. To máme v rovině. No, tak nějak. No, kolik je potřeba klad? 18. To jde. To je v chillu. Tak tady doděláme teda ještě tohle. A další. Děláš si srandu. A zase 4. Oni běhají úplně po skupinkách semka na mě. Jak se blíží. Jeden se z nich určitě chytí. Já jsem jí trefil přímo do hlavy.
Boom headshot! Boom headshot! Boom headshot! No nic, nechám jí tu vyset. Tady někde jsem se natrefil těma šípama, kde jsou? No nic, nevím. Ty schořet v pekle zas, kámo. Ten luk je docela dobrý. Ten luk je v celku dobrý. Jsem rád, že jsem se ho udělal. A další, to se ze mě děláš srandu. Jo, kus úhla. No nic. To byl úplně Matrix. Ten luk je hodně dobrý. To jsem rád. Třeba 17 klad, takových 5, OK. Takže 2 jsem ještě donesem, protože se jich vyjde na to 15. Musím to zapálit. Teď jsem to nezapálil, proč jsem nezapálil? Máme tu dost kostí aspoň. 2 donesu takhle pěšo. Trefíme ho. Ne. Chápu. Já jsem právě sadil luk. Dá šíp. Hezky. Oh my god! Wow! Jsem úplně lovec. Co ty pírka? Si můžu udělat další šípy. Jsem chtěl vzít 2. Jo, já vím, mohl jsem se poslat přímo k tomu, ale tady chci nechat zaparkovaný už. Ještě 4, aha. Tady mě chybí ještě 1 vláda. Já už nemám luk, dá šípy. Tak co tu chcete, jděte pryč všichni. No nic, to se mi nelíbí. Zase tady jsou boje. Zase jich tady je strašně moc. Oni mi to asi ničí, co? A už ne, jak jsem dělal ty. Už nemám pírka. No jasně, že mi to ničí. To je normální?
jsem právě trefil to jídlo, co jsem tady měl pověšený. Ty kráso. Dej mi ty šípy. Ty vole, neřvi mi tady. Ty kráso. Já umřu. Zůstaňte si tam. Kam si kam? Jsem se je zavřel doma. Ne. Ne. Takže my jsme umřeli. Co mám dělat? A? Jsem v nějaký jeskyni. Mám věci. Mám všechny věci. Ale jako potřebuju se najíst, napít, dát si léky. No nic. Vůbec nevím, v jaký jeskyni jsem. A já teď tady nechci být. No, tady jsem ještě nebyl. Tak jsme objevili aspoň jejich vesnici. Zajímá mě, kam až daleko mě jako táhli. Ty krása, to je hodně velká vesnice. Tady je lánko. No jako já jsem to tady prozkoumávat teď jako úplně nechtěl. Jsem to chtěl pro ně dodělat. A až mě tady, ty krása, mě tady vždycky vymrští. Pořádně pití. Za což jsem rád. Tyčinka. No, jdeme domů. Tady nebudu se zdržovat radši. Hele. Vždyť jsem ho trefil. Vždyť jsem ho trefil oba dva. No nic, jsem zahodil úplně luk. To je šíp. Nic, já běžím domů, lidičky. Tady nebudu. Vůbec jako. Vůbec nechápu, kam mi to odvedli. Odvlekli tak. Ale už jsme si jako dokázali umřít, no. Nebo umřít. Položili mě, no. Ty krásu, kde to se? Ne, já jdu odklikou, já se teď být nechci. Ale asi očividně jo. Já nechci. Ne, tak asi možná ani on ne.
Nedopadne to pro tebe dobře, brácho. Já prostě běžím domů. Já se potřebuji uložit. Hezky, tak je ten vodopád, ne? Ne. To je nějaká další jeskyně. No to si piš. Tady je fakt další jeskyně. Ty kráso, co je tady zase? Viděli jste to? Je nejdete. No tak proti tomu nemám šanci teď. No tak já nevím, co mám teď dělat. Kolik to má rukovanou? No tak proti tomu fakt nejdu, hoši. Tam jsou dva. Tam jsou prostě dva. No nic. Rychle pryč odsuď. Já mám strach. Já chci domů. Nezastavuj se, běž. Jo, můj barák. Jsem se že to je zničen normálně. Doufám, že mi zavřela aspoň dveře, jako. Tak aspoň víme, že tady kousek od nás jsou tyhle ty hnusný velký. Co tady děláš? Kámo, zdechni, já už nemám to. Kámo. Ne, já si tě rozčortím, nemám žádné jídlo, kurně. Zářuji si pořádně, to víš, že jo. No, jdeme si to uložit. A já bych viděl, že to je pro dnešní díl všechno. Aj. Kde mi to ničí? Tady. Já už nemám šípy, ale mám pírka na další. Kolik jich mám? 4 šípy, no to není moc dobrý. No nic. Dneska jsme si postavili tady krásně altánek. A dokázali jsme už umřít, dostat se do jeskyně a objevit hrůzostrašnou příšeru. A já si myslím, že teď je čas to tady ukončit dneska. A uvidíme se u dalšího dílu. Takže vám děkuji za sledování. Dejte like, odběr. Budu rád za každý komentář a mějte se krásně a čau.